12. srpna v Setinčky projednávali záměr radnice revitalizovat městský park. Setkání s občany začalo představením studie panské zahrady architekta Pavla Mudříka. Podle ní by v parku mohla vzniknout například kavárna, zvětší se rybníček a lávka a nad hladinou je navrženo molo. V návrhu je i přístřešek pro setkávání nebo nové chodníky. Reakce diskutujících byly většinou rozpačité. Jsou tam příjezdové komunikace. Jako, chcete říct, že zelená plocha, tak jak je nyní, zůstane zachována ve naprosto stejném rozměru? Já bych teda navázala na vodní plochu, o které uvažujete, že tady má být řada přístupů. Ráda bych věděla, jakým způsobem se docílí, že ta voda bude kvalitní. Moc nechápu ten betonový mostek přijezd pro auto, který vlastně i z té druhé strany, takže to je příjezdové cesty pro zásobování. Proč? Já bych se chtěl zeptat jedna, která proč nebyla na tu studii vypsaná architektonická soutěž městem. Názor lidí ale nebyly jen nespokojené. Já chci, aby park byl nějaké opravdu součást města, urbanizované místo, které se mi architektonicky líbí. Já prostě chci z toho mít požitek i estetický, z toho parku architektonický. A chci, aby ten park opravdu byl funkční a žil. Podle mě Vsetínský park nežije. Ano, je tady, řekl bych, převážná většina lidí, kteří jsou spíše proto, aby se s parkem nehýbalo. Samozřejmě jejich připomínky některé a některých byly poměrně zajímavé, takže ty budeme a ta architektonická kancelář s ním bude pracovat. Padlo tu něco zajímavého pro vás z toho, co sem přinesli občané? Určitě, určitě. Já bych řekl, že skoro všechno, protože i ty subjektivně míněné negativní názory jsou velmi pozitivní, protože člověk si udělá jako sebereflexi, jestli opravdu jako to uchopil dobře nebo nikoliv. Takže všechno bylo opravdu velmi dobré, ale i ty trošku konfrontační byly taky dobré, protože opravdu člověk si vždycky na takovou veřejnou věci musí zamýšlet mnohokrát a vážit. Jako přece jenom je to budoucí, dejme tomu, stavba, která může mít jako dlouhodobé dosahy a dopady. Na veřejném projednávání nové podoby parku padl také příslib dalšího veřejného setkání. Myslím si, že na konci září asi by mohla být ta diskuze další. Záleží na tom, jak dodají další podklady a zpracují náměty z toho dnešního jednání.